Hele, kdyby náhodou něco jako stvořilo vesmír, jo? Myslíš si, že by nám to nechalo nějakou zprávu? No, jako minimálně SMSku, možná kytka na stole, to proč to řešíme? SMSka mě nenapadla. A co takhle binární kód schovaný v mikrovlnném záření reliktním? Ne, ne, to už je pasé. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou tady tyhle ty krásný kusy papíru. Hele, tyhle ty krásný kusy papíru člověk dostane, když si koupí úžasný zvědátorský multifunkční šátek. Rozhodně, to je, jo. Já musím říct, že to stojí za to takhle. Jo, jako papíru, to je jako... přesně, jako, že já jsem to prakticky jenom kvůli tomu kusu papíru jsem chtěl zvědátorský šátek. A na co jako. Prostě používáš? Tak se na něj koukám právě, oni jsou takový hezký. Takže je to takové umění. Je to takový jako krásný, člověk se na to kouká. Hned vedle banánu na zed bych si to dal. No, bude to takhle hezky přesto ten čátek hozený, ten samozřejmě sundáte, abyste se mohli koukat jenom na tohle. Samozřejmě, ale co je lepšího, než koukat se na tady, to, na tady ten papír na zdi a poslouchat při tom podcast? Jo, samozřejmě, to je jediný způsob, jak můžete. Když tak oboje v popisku videa najdete v pohodě. No a dneska řešíme. Přesně tak. A dneska, Martine, řešíme otázku života, vesmíru a vůbec. Vyškytneme z toho ten život a necháme tam ten vesmír a vůbec. Já se tady otevřu toho Hitchhiker's Guide to the Galaxy teda v tom případě. A teda, hele, řekněme, že existuje premisa, která byla vážně řešena v několika různých pracích. Jasný. A sice, řekněme, navrhněme hypotézu, že náš vesmír byl skutečně nějakým způsobem stvořen. Nějakou jako externí entitou. To je docela důležité, ať to napříč těma pracema se to promítá, protože to, co třeba různí jako fyzici, když tady to řeší, tak jako myšlenka je, dobře, to, co my chceme, je nejdřív definovat toho našeho v úvozovkách stvořitele. Krásný. A vlastně ten stvořitel je teda nějaká externí původní síla, která nijak nezasahuje do vesmíru poté, co je vytvořen. Jo, teda důležitý jako na to myslet. A. To znamená, že ta jejich myšlenka je, dobře... Takže takovej možná... chci říct Einsteinovo bůh, ale částečně, asi, jakože on to bral takovou jako sílu. No, je prostě nesmí, není to bůh ve stylu mnoha jako většiny abrahamický. Většiny náboženských systémů, jako většinou je to prostě teda něco, co vytvořilo pravidla vesmíru, dalo tomu takhle ten šťouh a už v podstatě neinterferuje, řekněme. Jasný. Je to slovo, jo. A v podstatě, co oni teda říkají, OK, řekněme, že teda tady tomu došlo, jo, protože to je právě krása na té vědě, jo. Když vezmete, že hodně lidí staví vědu jako nějaký skoro religiózní koncept oproti jiným religiózním konceptům, takže to je prostě, no, věda nikdy prostě nepřizná tohle, nebo věda nikdy nepřizná, nebo nechce přemýšlet nad tímhle. Přitom, jako správná vědecká metoda je, OK, hele, pojďme se, jako, řekněme, že existuje tady ta věc, pojďme ji ověřit, jo. A tady ty třeba myšlenky říkaly, OK, řekněme, že existuje nějaký externí stvořitel, a řekněme, že třeba, jo, což samozřejmě oni se nesnaží zjistit, protože to je mnohonásobně těžší než ta druhá věc, a ta druhá věc se týká toho, řekněme, že zanechal někde zprávu o tom, že vesmír byl stvořen, jo, někde v úzovkách kódu, to znamená někde v fyzikálních zákonech, jo, někde, že by to mohlo být schovaný. A otázka vždycky je, dobře, kde, jo, v čem, kde jí máme hledat potenciálně, jo? Protože ono to vychází i z toho, že už dřív byly tady ty myšlenky v rámci jako existujících náboženství, například ve Spojených státech byla myšlenka mimo jiné, že Grand Canyon byl vlastně vytvořen, jakože jo. Záhyby a jednotlivý prvky Grand Canyonu byly vlastně jako zpráva lidem o tom, jakože ty jeho prvky, jo, byly schopni nějak matematicky zjistit a tak dále, což samozřejmě z pohledu fyzika, který řeší univerzálně celý vesmír, tak Grand Canyon je hodně jako hodně specifická věc, hodně, řekněme, antropocentrická věc, to, o což nám nejde, že jo? Spíš jde o nějaký jako základní vlastnosti vesmíru. Tak si dáme skutečně to, ty si teda hodil samozřejmě tu mikrovlnnou radiaci, jo, což je jako... No, já jsem trošku nastřelil. Nejlepší odpověď, jo, popravdě asi, ale dáme si to takhle. Dobře, takže máme něco, jsme teda tvůrci vesmíru. OK. Jsme tvůrci vesmíru a chceme nechat někde nějaký teda ten vzkaz, že to bylo. Ano, že to teda bylo vytvořený a nějak to. Takže tam musí být prostě nějaká teda vnitřní logika toho. Dobře. Takže nemůžu udělat něco stupidně lokálního. Ne. Nemůžu udělat něco stupidně lokálního. Nemůžu prostě, já nevím, třeba napsat to do hvězd, jo. No, nemůžu to napsat do hvězd, jakože prostě, co tím chci říct, že se kouknu na oblohu a bude tam prostě nějaká, já nevím, binární kód, který můžu jednoduše jako vypozorovat na tom, že tady tahle hvězda dělá tohle, protože pohyb hvězd je závislý na čase a samozřejmě je to specifický na planetu Zemi, takže už nejenom z toho dělám specifickou lokaci. To samý je problém.
ten samý problém budeme mít, když to budou dělat do nějakých mlhovin nebo tak. Jednak je to prostě věc, která zmizí časem. No jasně, no. A druhá věc je, že zase je to specificky závisí na nějaký lokaci. Do mlhovin, no. Jakoby protože jde o to, že pokud ty to dáš vyloženě... jak to říct, to by si najednou zasáhl už do toho, co je, že jo? Že mlhovina je důsledek už nějakých procesů, který ty si rozjel na začátku, že jo? Takže vlastně teď je jako otázka, co vlastně by to znamenalo, že? Ano, ano, rozhodně. To tvoje intervence, kde by musela přijít, no, já to říkám právě z toho hlediska, že ano, tyhle, všechny tyhle ty věci se dokážou měnit. Stejně jako ta poloha těch hvězd, to znamená. Což to je stejně, když vezmeš, že to, co vlastně naše předci, skoro, že toho skáču, ale to právě přijde zajímavý, že by to mohlo být logický, z takového toho pohledu, no, přece máme hvězdy a ty dělají, no, jenomže vesmír za A vůbec není statický, za B je to strašně lokální, přesně protože ty vidíš souhvězdí, jenom protože ty hvězdy jsou ve 2D prostoru, jako tvoří souhvězdí, to, že každá je úplně někde jinde, to je věc druhá. Zároveň tobě jde to světlo určitou dobu z té jejich pozice, kde předtím byla, takže jako každá je v jiném bodě, už když tobě to světlo doletí, takže je to chaos a zmar, absolutně jako nestažitelný na to, co může vypadat jako statická noční obloha. No. Jasně, no, to je vlastně jediný tady tohleto řešení, jediný řešení, že by to bylo civilizace, která, že by, vlastně ty můžeš třeba, vlastně když se na tím zamyslíš, jako z hlediska znamení, že jo, jako, nebo jako na obloze souhvězdí, tak jako teoreticky může existovat jiná civilizace, přesně na opačné straně souhvězdí, jo, která uvidí to jedno specifické znamení, že jo. Jo, protože když budeš přesně jako na tý opač, takže jako když budeš mít třeba zrcadlový obrácení. Já nevím, velký vůz, jo. Když budeš mít velký vůz, tak ho vidíš takhle a oni by ho měli taky vidět, kdyby se koukali přesně z druhé strany. Mm-hmm. Ale všechny ostatní souhvězdí už budou podělaný, ale no, to jedno by mohli trefit, jo. Ano. Takže bychom měli mohli být společný, to byl mimochodem SMBC Comics jeden. Ale když se zhádal s mimozemšťanem, že to je, že oni mají Ursa Major, že jo. Jako, jo, že velký to, je, vůsek, to vypadá jako medvěd. A oni jako tvrdil, že to vypadá jako kůň, že jo, takže tam byl jako dohad. No ale, o co jde, je to, že teda nemůžeš udělat tohle, to rozhodně, nemůžeš to udělat v souvězdích, nemůžeš to udělat v nějakých mlovinách, nemůžeš to udělat v žádný struktuře, která je ve vesmíru. Takže s největší pravděpodobností, kdyby si to fakt jako to, i ta background, no ta vesmírná radiace je všude stejná, je relativně rovnoměrná, teda jako všude stejná, rovnoměrná, to samý je jako blbě, to se taky jako nedá říct, ale minimálně je nějak počítatelná, je no, prostě jasný, jako kvantifikovatelná, takže by se dalo z toho něco odvodit, hele, ale furt to je blbý. Já jsem ji použil, protože existuje samostatná studie právě nedávno publikovaná, kde právě týpek řešil relativně stručně, jakože OK, hele, hypotéza je, že teda v tom tak jmenuji Cosmic Microwave Background, což je vlastně pozůstatek velkého třesku, když všechno bylo ještě nahuštěné na relativně malém místě a teprve v bodě, kdy se schladila vlastně ta hmota a energie, která byla v tom kvarkgluonovém plazmatu a pak to bylo ještě nahuštěný, tak když se to jako roztáhlo trochu, tak se to schladilo a teprve v bodě, kdy bylo 3600 kelvinů nebo 2700, no prostě nějaký takovýhle číslo, tak to začalo jako emitovat fotony a v tu chvíli ty fotony už letěly tím vesmírem a vlastně to je ten pozůstatek tady tý, pozůstatek tady toho všeho, který má jako energii. A letí teda prostě jakoby je právě rovnoměrně jako rozprostřený a ta myšlenka by teda jeho měla být je, že a teď on to jako přepočítává, já si přiznám, že já jsem zase prostě matematika je shit, jo, takže jeho model toho, jak vlastně to převíst určitou spektrální jakoby část toho záření do dvojkové soustavy, jo, tomu jsem úplně přesně nerozuměl, jak tomu dospěl, ale hele, studie je v popisku a kdokoliv, kdo bude chtít, tak si to v tom rozhodně počte. Jde prostě o to, že on nějaký pozorování toho záření a nějaký data, který jsme toho sebrali, převedl do nějaký jako soustavy, do nějakých 100 bitů dvojkový soustavě, jo. A řekl, že tady to, pokud by to teda bylo schovaný, ta zpráva, tak by to mohlo být interpretovaný jako, pokud je to ve dvojkový soustavě, v binární soustavě, tak to je jako to by mohla být tady ta část, to co on jako našel, pomocí toho, co my pozorujeme na té background radiaci mikrovlný, tak to je teda ta zpráva, jo, jakože jednoduše řečeno, prostě to je ten vzorek, který se v tom jako nachází. A nevím, jestli je to spektrum, nebo co to vlastně analyzoval, přesně, jo, to jsem úplně nepobral. S tím, že jako zajímavý, a on vlastně si řekl, OK, hele, takže by asi dávalo smysl, že pokud je tady to interpretace toho mikrovlnného záření, toho pozůstatku velkého třesku, tak já zkusím najít binární vyjádření různých jakoby univerzálních konstant, ať už je to pi, ať už je to, co já vím, odmocnina Z2, nebo takový to malý Ečko, který se nepamatuju, jak se jmenuje. Se všechny tady ty různé univerzální konstanty a zkusím jakoby najít, jestli tam někde nejsou, jestli tam nejsou nějaký vzorce v tom a tak dále a tak dále.
No, spoiler alert, nenašel absolutně nic. Říkal, že zkoušel různé varianty, opakující se vzorce, zkoušel v tom hledat absolutně cokoliv, prolínat to s dalšíma, jako dalšíma číslama, Planckovu konstantu a tak dál. A prostě nevyšlo mu nic, to znamená, že tady ta jeho hypotéza nevyšla, to znamená, že to, a to je zase ono, jo, to neznamená, jo, že v konkrétně v tom reziduálním kosmickém záření, mikrovlnném, pardon, není něco, jenom ta metoda, kterou on použil, jo, neodhalila žádný, jakoby, žádný vzorec, řekněme, nebo nic, co by odpovídalo konstantám, který známe, který jsou univerzálně platný. A samozřejmě se použila teda binární soustava, otázka je, jestli binární soustava je to, co... To jediný mi dává největší smysl, opravdu. No. Binární soustava je totiž jako asi... Já si nemyslím, že jsi schopný udělat nic základnější. No, jako ne, no. Jo, jakože ve finále... Nic, co by byla nula, nebo co by nebylo přesně, statický, tak jo, to je ten nejsložitější, že vlastně nejjednodušší, nejjednodušší způsob, věc. Jak skutečně něco zapsat, je prostě jenom ve dvou různých datových... Aha. Jakože to... Zapnuto, vypnuto je prostě pro jako nejjednodušší způsob. Mm-hmm. Problém tady máš v tom, jo, že... To se možná může zdát jako, nebo nejjednodušší způsob to nejspíš je, jo. Mm. To ovšem nemusí být nezbytně ten způsob, který by zvolila ta entita. Mm. Už jenom kvůli tomu, že můžeš uvažovat o tom, že i ta entita by si byla vědoma toho, že je to nejlepší způsob, jak, nebo nejjednodušší způsob, jak to zapsat, ale zároveň by mohla vyvodit to, že možná hodit to do nějakého, jak to říct, že ta kvantová informace, která by tam byla daná, že by existoval prostě zápis určitýho kvantového bitu třeba, jo, který by existoval úplně jinak, jako a teďka jenom tady házím, nemluvím ani o qubitu, mluvím o prostě nějakým jako hypotetickým kvantovým bitu, který je mnohem fundamentálnější a nese mnohem jako zajímavější data, tak jak elegantně jsi to vyjádřil v tu chvíli. Takže by si to zvolilo trochu komplexnější způsob vyjádření pro mnohem elegantnější formu vyjádření. Okay. Jo, nějaký tý zprávy. Okay. Jo, takže teďka tady je, to si řekne, jako OK, je to složitější, ale jsem schopna to udělat v mnohem, jako najednou předat veškerý ten smysl života v pár těch, aha, pár jako údajích. No a pak je samozřejmě otázka, jo, teďka se bavíme o hodně širokým jako zajímavým tématu v tom smyslu, že i kdyby teda pokud by tady tomu došlo, pokud by ta entita rozhodla se vložit nějakou zprávu někam, pak samozřejmě otázka, co by bylo obsahem, nebo smyslem té zprávy, že jo. Tože mohlo by to být, ano, mohlo by to být čau, mohlo by to být složitější, mohlo by to být jenom ta zpráva samotná, což je takový zajímavý, můžeš říct, že to je dobrá, jako jak si ospravedlnit víru do určitý míry, ta zpráva samotná by mohla být, ta zpráva by mohla být funkce, jakoby matematiky jako takový, že? Jakoby ne, tím myslím funkce fundamentálních přírodních zákonů jako takový, že věci dávají smysl a věci fungují na základě základních věcí, které jste schopný popsat. Není to krásný? To je tak, jak já jsem to naprogramovala, jo? Jakože prostě, což jako... Ne, protože jako, že to není ne, ty důkaz, jediný, no? Jako ten, že to je jediný, co ty můžeš jako skutečně použít jako že důkaz, což je přesně jako proč my předpokládáme, že pro nějakou základní komunikaci my bychom používali matematiku, že jo? No. Jakože protože na základě prostě toho, že aby ses dostal do nějaký jako do nějakýho bodu civilizace, ty prostě ve finále potřebuješ mít základní matematický způsoby, že jo, třeba právě proč počítáme s tím, že pi je univerzální, vlastně. Jo, jenom na základě toho, že jo, ta hodnota, tak jak my ji zapisujeme a ten způsob, jakým my s tím pracujeme, je unikátní pro nás, ale ta logika... Vlastnost. Jasně, no, toho, no, že prostě máš nějaký jako teda kruh a v tom budeš mít to, ta bude pro všechny stejná. Přesně jde o to, že nezávisle na tom, jak zapíšeš vzorec pro gravitaci, nebo pro... zrychlení pro cokoliv, tak nezávisle na tom, jestli jiná civilizace úplně nevyvinutá by ho zapsala jinak, jde o to, že ten princip pořád funguje. Myslím. Jo, prostě pořád ten vesmír to má v úzovkách napsaný, on prostě bude se chovat, že pokud to těleso je tady a má takový objem, tak funguje takovouhle silou sem. Jo, nezávisle na tom, jak to popíšete. To znamená, že jako samozřejmě vždycky jako ta největší, nejzajímavější pro mě teda myšlenka je vždycky ta, jak to, že ty věci fungujou. Když to vezmu třeba v základu, tak máš prostě atomy, který teda, jako když se spojí, tak najednou mají jiné vlastnosti. Jo. Jo, tím myslím, jak to, že když máš tady ty dvě věci, tak jak to, že když dvě stejné věci, když to vezmu, jako když to úplně vezmu ty základní, jasně, částice, tak mají jiné vlastnosti najednou, víš co.
Jakože ta zajímavá věc je, že najednou tady ty dvě věci dělají tohle, s tím, co tady v tom případě by nedělali tohle, a najednou jsou schopný formovat a nabalovat na sebe další jakoby funkce, když to tak vezmu. Máš prostě jednoduchý atom, že máš třeba vodík, jo, a ten nějak funguje. A teď jako ho sloučíš a máš helium a to nějak funguje. Jasně. A pak k tomu přidáš další a to funguje zase jinak, že jo. A jak to jakoby nabaluješ, tak nemáš to vlastnosti úplně jiný, jestli schopný vybudovat poměrně komplexní vesmír. Jako, to je jako super elegantní. Jako je to úžasný, že jenom kvůli tomu, že prostě máš různě elektrony umístěný v různé vrstvě, aha, tak to jako mění tu interakci mezi tím. Jako jo, je to super. Kdybych chtěl psát simulaci. Ale nejenom co tím chci, samozřejmě. Kam bych se spíš jako chtěl tady tímhle tím směřovat, jo? No, tak no, je přesně to, že můžeme uvažovat teda o tom, že kdyby si byl tvůrce, že jo, toho vesmíru, tak nejlepším způsob, jak ty můžeš právě něco takového teda předat, je skutečně to, že ukážeš, jo, ty zákony tady jsou napsaný, jo, jako ty, na který vy jste přišli, a z toho můžeš říct jako, OK, tady je to prostě jako napsaný, to je divný, to je hodně divný, že by to bylo jako to. Takže jako tam máš docela dobrý důkaz. Samozřejmě, jako otázka je to, jestli zbytek jako budeš mít RTFM, ale nějaký pěkný. Ale ono je stejně jak, když třeba vezmeš, že jo, jakým způsobem my jsme první, že jo, co bylo tím, krásná věc se nám teďka zřítila, spadla. Jistě víš. Arecibot, no, přesně teleskop, tak. Ano. A tak tenhle ten teleskop, ta první zpráva, která byla poslaná, že jak vlastně vypadala, jo. Tak hlavně, že ono to začalo tím, že první věc, kterou to bylo, tak to bylo píp, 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 píp. Jo, jakože, že vlastně první věc, která byla, naučit počítat. Jasně. Jakože, OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je to, co my používáme jako počítání. Takže to je, my jedeme v desítkové soustavě. Yep. Takže zvykněte si, jestli chcete pracovat s námi, musíte jít na desítkové soustavě. A potom tam byly. Takže a ty další věci bylo právě v tomhle tom pop, takže v těchto těch signálech nejdřív to vysvětlí. OK, jsme na desítkové soustavě. Mm-hmm. Další věc, kterou to vysvětlovalo, bylo OK, a takhle my zapisujeme tuhle, jakože ty základní matematický ty. Mm-hmm. Jo, jako tohle to by si měl poznat jako v tomhle. Okay. A následně to teprve předalo informace o tom, jakože jo, je tam nějaký. Co jsme teda zač, jak asi jsme vysoký, jak jasný, jsme to... V principu taková ta zlatá jako, deska na Voyageru, že jo? Ve svý podstatě jenom ve formě toho signálu, takže tady bylo takhle to předaný. Takže vlastně ty začneš tím, že nejdřív dáš vysvětlení toho, jak my věci zapisujeme, a následně jako teprve... Takže my můžeme předpokládat něco podobného právě u tohle toho. Což? Jo, že by tam nejdřív bylo vysvětlení, hele, pracujeme s tím takhle, jo? A teďka tady máš teda zapsaný to, jak ty další údaje. No tady to se řešilo i nejenom u toho wow signálu, že jo, jestli to může být nějaký signál, tak pak se to řešilo u těch vysokofrekvenčních opakovaných signálů, které jsme zjistili, že to jsou kvazary, teď jestli se nemýlím, myslím, že pulzary, ne, kvazary to jsou teda. A pamatuju si správně, že Stargate Universe, druhá série, která teda byla poslední, takže oni vlastně tam konečně, jo, mě to již Universe moc nebavila, protože mi tam chybělo Stargate styl, ale oni na konci konečně nahypovali něco, co mělo takový Stargate feel. Tak to byl Star Galactica. A v podstatě je to, že tam měli nějaký reziduální záření z nějakého kvazaru, který bylo prapodivně umělý. Yeah. A že to bylo vyloženě jakoby otisk něčeho tak masivního a něčeho, že pokud něco na takovýhle masivitě je schopný vysílat takovýhle signály, tak to je skoro jako stvořitel, jednoduše řečeno. Yeah. A k tomu, že letěj. A teď jako já úplně husina, holy shit, tak to je zajímavý koncept, a skončil seriál, že jo. Říkal, ne, teď jste jako na dnes ty fascinující koncept, jako je to vyloženě, zase se mě konečně jako chytli na to, říkám, to je hodně odvážná myšlenka, to se mi líbí, a samozřejmě to je právě jako jedna z těch věcí, no, co když ty uděláš teda materiál ten, že pokud hmota bude mít takovýhle vlastnosti, tak začne dělat tohle. Jo, OK, to mi přijde jako docela zajímavý stav. To samý jako černá díra, že jo, taky. Ty namodifikoval jsi to tak, že prostě najednou se to zhroutí. A to může být takový ty věci, které ty nevidíš jako zprávu, a zároveň ta zpráva být může a nemusí, že jo. Takový to, že ty hledáš vzorce v něčem, kde ten vzorec vůbec být nemusí. A ve finále, když jako by se mě zeptal, proč to řešíme. Aha, to je jako ten celá ultimátní otázka, jo. Tak tam je vždycky takový to frustrující, že ty si skoro nikdy nebudeš jistý, a nikdy ti myslím jako, že pokud někdy tak hodně daleko v budoucnosti. Jestli tam ta zpráva je, pokud. A zároveň, jelikož náš vesmír má nějaký vlastnosti, strukturu a hranice, tak pokud ta entita, pokud existuje entita, která ho jakoby vytvořila, stojí mimo ty hranice, tak je až frustrujícím způsobem nedosažitelná, pokud my nepřijdeme na to, jak penetrovat ty hranice trojrozměrného prostoru a dostat se o dimenzi dál. Ne, nejlepší je, že mi to připadá jako ty tvoje knížky v knihovně některý, ne? Jo. Jakože, tak se schválně kouknu, jestli už tomu rozumím. Jo. Ne, furt nic.
Jo, no jasně. Ještě, něco takovýhle, jako vesmír, co? Ano, ano, tak ono, kolikrát to jsou i ty studie, co tady v tom řešíme. Jo, no. Se podívám se na ten vzoreček a na to, co oni z toho vyvozují a řeknu, no, tak. No a otázka je samozřejmě, proč se rovnou nezeptáme těm lidem, kteří s tímhle tohle to řeší, umí, komunikujou. A to jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, přesně tak. A těmi jsou Jess Krysopes, Pavel Mikulič, Michal Morenský, Zelené oko, Hrušo, někdo, Lukáš Kolenič, se Milito, Mrďas, Pan Gervant, Pavel Nasa, Krištof Turovský, Petr Hála, Lubin Ondříček, Pspe Puníka, Mamukou, Boronu, Tony, Stanislav, Hula, Luky, Lukášek, Tomáš Ráček, Marian Krasenský, Pít, Meridan, Kotomu, Anne McRae, Kuba, Lerin, Zdrcí, Šestnulový, Řekoř, Dře, Čišči, Gevič, Michal Wolf, Jakub Chvojka, Pídí, na Oleju, Lilian, Juli, Bully, 69, Pisma, Maxwell, Diamond, Lady, Benny, Jote, 605, Beď, Afonkolí, Lukáš, Arče, Petr Petrovič, Kákos, Nox, Rumzy, Eliša, Přemyslov, na Slovensku, Machtěl, Prvý a Šimon Matys. Takže vám děkujeme, děkujeme samozřejmě všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.